Hra.cz. To je spousta zábavy online. Nenechte si tenhle měsíc ujít rodinné a české filmy, komedie nebo sladkou romantiku. Na iPrima.cz si můžete vybírat ze stovek českých i zahraničních filmů, které můžete po registraci sledovat online zcela zdarma. Vyberte si na webu nebo přes červené tlačítko ve vaší televizi. iPrima.cz je na co se dívat.